Je pod tím křídlem, víš to? Neboj. 20. den, day number 20. Lenka má dobrou náladu hned po ránu, hele. Co? Přišli tam totiž slepice. Kuřátka, viď? A včera jsme krmili kravičky. Kravičky, no. Jo, to je vlastně Janička tam normálně, nechali se pohladit, tak to teda, to byl úspěch. Rážíme. Snad dneska to počasí bude takový taky rozumný, jo, i když jsou docela tmavý mraky, tak uvidíme. Takže jsme se bohužel ztratili. Vlastně, a neztratili jsme. Nebo neztratili jsme se, prostě šli jsme jinou cestou. Špatně jsme zahli. No, ale to se nám stalo i prostě i včera, i předevčírem, že jo? Protože to prostě je tady hodně špatně značený. Hmm. A i když máte GPS, tak zase tak dívat se každých 5 minut na mobil je 3000 km. Je nesmysl. Je brutální oprus. Takže včera jsme to dělali tak, že jsme si na mapy.cz, který teď tady hodně často používáme, díky za ně, zapli normálně navigaci, která vám prostě přes to město, no, která vám prostě vžučí, abyste věděli, kde máte zahnout, protože jinak trávíte celý den koukáním do displeje mobilu. No, takže je ten trail je takový někdy nelogický. No. Tak, Lenčko, ukončujem vstup, reportérka Lenka, že jo? Hlásíme se nám z Nového Zélandu a pokračujeme v naší misi. Tak, mise. Takže jdete pěknou přírodou a pak tohle. Prostě to sem někdo vyhodí. Aničku baví být moderátorka. Jsme tady 20. Mikrofon zase. Jsme tady 20 dní a už nám chybí práce, skoro od prvního dne. Tak jsme si říkali, že na den se staneme zase zpátky kancelářskýma krysama a budeme tady na den pracovat, tady do office centra. Tak tam jdeme, ne? A nejsme máme rádi to papáníčko, to znamená, že to je úplně ideální kombinace. We have just found hiker's heaven. You have a bed, you have a toilet, everything you need, except the water, and water is nearby, so just great. Tady je zase. No. Henčko, stůj, no. Hodně aut. Takže takhle ještě musíme jít 2 kilometry. Tohle to je taky trail na Novém Zélandu. We need to hike 4-2 kilometers. On this road. Jak jsem říkal, voda je tady, water is there, so really, you have everything you need. Kolik ještě za ten trail, že jdeme, peněz, ještě zaplatit? Ne, toto je dobrovolný. Chtěli byste pozdravit naše kamarády z Černého mostu, tady byste se cítili jako doma. Jo, teď jdeme kolem dálnice. Tam už se objevuje IKEA. Je tam IKEA, jo, ne, tam KFC. Tak ten barák je jako IKEA, že? Jo, jo, ale je tam i kino, hele, nějaký. Kino, úplně jako černá. Jak vidíte za mnou, tak jsme na letišti. A myslím, že když jste viděli tu cestu od rána, kterou jsme šli, tak vám ani nemusíme vysvětlovat proč. Takže bylo to fajn a někdy příště spíše si tak v Čechách. Jakož potřebujeme jídlo, tak jsme se zastavili takhle na pumpy u letiště. Že si dáme něco takhle, protože potřebujeme ještě jídlo na zítřek a nemáme toho tolik, tak aby jsme našli nějaký obchodňáku, tak si koupíme něco prostě tady, třeba krém, soličko. Tak si dáme nějaký sendvič asi tady. Dám si kafe. To je teda maxík teda. Jako. Tohle to je Subway na západě, ne u nás. To je pořádný. Co? To je přesně tak, tady to nešiděj. Takže se to totiž nedovolej ošidit. Ale u nás jo. Promiven. Jo,
ve všem něco. Když jsem byl dítě, tak by se mi tady líbilo. A mi se tady líbí, když jsem dospělej. Pirátská loď, vodopády, minigolf. Pěkný. Pěkně udělaný zábavný centrum. Chráme jednu hřebenovku. Jedna hřebenovka. To je fakt smutný. Letěk na Nový Zéland, to je vždycky můj sen. Ovšem takhle se venčí psi na Novém Zélandu, prostě přijel auto, vyhodili psa a jedou a pes běží, šťastný. Můj vás nechcem otravovat, no, jo. Tady jenom projdem, jo? To za na elektriku, jo. Jej. No kam jdem, tady on nabývá úplně novýho rozměru, už tady jdem do nějakého masokombinátu nebo něco, ty vada, jako pojď, Jančko. Tady vám ještě jdem, no fakt? Tady se jako chodí, vole. No tak to je asi jenom pro auta. No tady. Hello. Nevíš? Přeskoč to. Tady. This is new level of hiking. Really, this is the way how you can fully experience New Zealand. It's incredible. You will see really everything and some the most beautiful industrial parts of the New Zealand. Tak teda opravdu to stojí trochu tohleto jako. Je to úplně připadá, jako šel do Troji někam, jak je Matfis, takhle tam Ultavit, jo. Teď půjdem přes most. Takový teda jsme ještě nešli. Teda. A uvidíme ale asi 20. letadlo dneska. Jo, takže Troja kombinovaná s Ruzyní, no to je kousek, takže... Na tyhle jsme čekali. No spíš tak pomalu, ale. Tak to byly papouši. Barevný papouši. Tak už po třetí jsme potkali, já teda po třetí, Jančka po druhý. Vždycky jsou ve dvou, jeď? No, taky jsou, tamhle jsou taky dva, hele, tamhle jsou. Tak to jo, tohle jste nejedovatej, tenhle ten pavouk. Tenhle nervatej. This spider with white tail has a poison. Teď to máme jednoduchý, protože je to 5 km tady po té silnici rovně, tak tady se tam nezahneme špatně. Thank you. My jsme dostali tady normálně metr, medi. To je neuvěřitelný. Paní nám tady normálně, že nás viděla, tak se zastavila a dala nám školu. Já taky nemáme nic pít. Já taky ne, tak si dáme, tak to otevřu. Thank you very much. Thank you. So, this is our first trail magic. It's incredible. Like, trail magic. Like that, yes, that somebody stop us. It's incredible.
nejlepší, no. Tak chvilku počkáme, co se stane. Ale nevypadá to. Ponča se zatím odslyšila. Jo. Anička má 60 mg kofeinu. Ne, fakt, ta ponča se osvědčila, takže zatím palec nahoru. Dneska došli, jsme rádi a jsme unadí. Takže to asi nějaká unavená. Máme toho plný brýle. No, mě se nechce nic říkat, já teď přitom bylo. A dneska to bylo docela... Prostě, aby jsme přešli Oakland a okolí, tak je to nějakých 90 km jenom města, takže je to docela těžký, do toho nám ještě několik hodin pršelo, teď už je to naštěstí dobrý.